Nazdar lidi, vítejte u mého nového videa, které se jmenuje 14 faktů o mně. A předem se chci omluvit za kvalitu tohohle videa. Točím to na tabletu, takže to není moc kvalitní. Takže narozeniny. Narodil jsem se 21.12.99, takže jsem střelec. Sporty. Zatím jsem měl v životě 5 sportů. Fotbal, volejbal, basketbal, plavání a veslování. Jo. Mé celé jméno je Ondřej Čejka. Vnucování. Já se strašně nerad vnucuju, když se s kámošem bavím a pak najednou druhý den se nebavím on se mnou, tak já na ní kašlu, ať si dělá, co chce. Prostě já se nerad vnucuju. Nemám to rád. Škola. No, škola. Já nemůžu se soustředit na školu, já prostě se soustředím maximálně tak 25 minut, ale po té době stejně nic neumím, takže jsem hrozný antitalent na učení. Takže škola nic moc. Zvířátka. Mám 3 zvířátka. Křečka, šneka a kocoura. Mé nejoblíbenější barvy jsou 3. Modrá, bílá a zelená. Mé nejoblíbenější číslo je 7. A vlastně číslo 7 je to vlastně divný, protože moje nejoblíbenější číslo je to kvůli tomu, že jednou při čtvrtletce z matiky jsem neviděl výsledek, jak jsem tam napsal 7 a díky tomu jsem měl dvojpustý čtvrtletky. Takže je to moje nejoblíbenější číslo a moje šťastné číslo. Hudba. Hrozně žeru hudbu, ale nejvíc žeru dubstep a kabáty, Iron Maiden, Linkin Park, Pink Floydy, AC/DC, kabáty. Můj nejoblíbenější nápoj, já nemám nejoblíbenější nápoj, ale mám rád vodu a když tak něco ochuceného, ale žádný alkohol ne. Hudební sluch. Já mám hudební sluch viděný asi po mamce. Jo, asi po mamce. No. Kytara. Já hraju na kytaru už 4. rokem. Baví mě to, skládám si i svoje písničky. Potom chodím i na solový zpěv. A na ten chodím už 3. rok. A tenhle rok jsem se rozhodl, že ho dochodím. A pak už budu chodit jenom na popovej. Teď chodím jakoby na klasický, to jsou takový ty lidovky, ale ten popovej to je už takový to hrozitější, je to lepší. Rodina. Mám hrozně rád svou rodinu. Já jsem šťastný, že je mám, protože bez nich bych tady asi ani nebyl. Mám je rád. A jsem rád, že se na tohle video koukají, protože je mám rád. No, doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, dejte like, pokud ne, dejte dislike a dolů do komentářů mi napište, proč se vám to video nelíbilo a co bych měl zlepšit. Zdarec!